Lidi, čau. My jsme Ride to the Top a vítáme vás u dalšího dlouhého videa asi po půl roce. Dneska jsme si připravili takovou challenge, že půjde vlastně o to, že máme papírek a nebo aspoň já a máme tam bajky a my je popíšeme tomu druhému a ten druhý musí hádat cenu. A já začínám. Tak začni. Takže Pepo, Norco Range C1 Black na 29. Jo? No. Pozor, rám je z karbonu. Rám je z karbonu. Foxy. Obě 170. 170 vepředu, dobře. 170 vzadu. Osazený, brzdy a různě jakoby přehazdovačka a takhle je šram. A teď uhádni cenu. Takže Norco na Foxách. Foxy 170 zdvih. Já si typuju 130 000 typu. Seš s tím, je to tvoje finální odpověď? Ano, je to moje finální odpověď, 130 000. Bike stojí 170 000. Tyma, to bych si nekoupil, vole. Je to Norco Range C1 Black. OK, trošku se posouvala slunce. A no, dobře. Tak, můžu Dave, jo? Ano, můžeš. Máme tady Trek Fuel X5 generace 5. Kolo je, prosím tě, má to 140 mm zdvih přednímu a 130 zadnímu. Má o pohonce stará Shimano 1x12, máme tam teleskopickou sedlovku. Máme tady kotoučové brzdy. Tady přední vidlice RockShox Recon Silver a zadní vidlice je 130 mm X Fusion Pro 2. Hnutí, že je to od 30 do 100 000, jo. 30 do 100, jo? Tak jako má to, říkal jsi, má to je to model 2023. 2023, no tohle bylo 4. Typuju 86 000. Je to tvoje finální odpověď? Ano, to je finální odpověď. Cena je prosím 45 990. Trek. Já nemám fotky, já jsem chudej. Hej, tak když tak tam vyhledej Norco Range. Ano, tak se to. Vypadá takto. Já vám ho ukážu. A few moments later. Tak to vypadá kolo. Říkám, 170 000 jsem našel na nějakým e-shopu. Můžou ceny být i jiný. Rock Machine, Pepův oblíbený bike. Jo, na Rock Machine Torrent jezdím, ano, a je to velice nejlepší bike na světě. A bydlí to kolo v servise. No, to nebudem říkat. Rock Machine BL, Blizzard 70. Takže rám je z hliníku, pozor na to mám já. RockShox 2x vepředu, vzadu a 160 milimetrů. No, 160 prostě zdvih vepředu a vzadu a je to takový menší unikát, protože je to na 27 a ne na 27,5. Ano. Do 100. Do 100, jo. Ale je to celé odpružený, nebo ne? Ano. Vzpomínej na to. Odpružený. A má to 160 zdvih. Ale vzpomínej na to, že je to Rock Machine, jo? Fakt je to Rock Machine, prosím. Mám pocit nějakých 60 000. Kolem těch 60. Jsi blízko, je to tvoje finální odpověď? Stojí 53 000 korun. To je opravdu... Canyon Spectral CF8 CLLCTV. Skvělý. Název jak je to trailový bike, stíhačku. má zdvihy 150 mm. Vepředu, vzadu? Nebo? Ano, oboje. Je to teda celopodpružené kolo. Ano. Prosím tě... prodává se to tady zrovna na tomhle e-shopu, to máme v provedení mulet, takže vepředu 29 a vzadu 27,5. A prosím tě, je to karbonový rám. Má to brzdy Shimano Deore X. Jo, tak hádej, dobře. To protáhnu hodně. Kolo se prosím tě od 50 do 100 000, jo. Jako je 65 000 korun. Český. Je to tvoje finální odpověď? Je to moje finální odpověď. Jelikož teď to točíme, tak to kolo je ve slevě, jo. Pět a pade.
Dobře, je to tvoje finální odpověď, když je to ve slevě? Ne, dávám 60. 60 dávám. 60, jo? Finální odpověď. Ano, finální odpověď. Kolo stojí 83 490 korun. A kolo vypadá názorně. Jo, myslím, že to je hezký kolo. Jo, koukej, hezký, viď? Jo. Tak. Se netrefím. A si myslím, že můžeme pokračovat. Dobře, tak jsem tady zase já. Ghost Riot. Ghost. Je to Ghost, jo. Je to duch, jo. Pozor na to. Ghost Riot a pozor. Zase karbon. Prostě karbon. Říkám karbon. Je to skvělý bike a je na RockShoxu. Je to celoodpružené kolo a vepředu má 150 zdvih a vzadu 140 zdvih. A je celkově osazený na Shimanu. Mám hrát cenu, jo. 100 až... Tak ty jsem čekal, že to bude levnější, protože... 0 až 100, 0 až 100. 0 až 100, já typu 35 000. 35 000. Je to tvoje finální odpověď. Moje finální odpověď. Fakt je to tvoje finální odpověď. Fakt jsi s ní spokojený. 100%. Dobře, pardon. 53, teda, pardon. 50 000 korun. 50 000, to není zase tako moc. Krásný bike. Tak. Pepa jde na poslední. Tak a máme tady poslední bike. Jedná se o Norcoshore A2. Je to prosím tě na 27,5. Zdvihy to má 180 v oboje. Je to hliníkový rám. Počet rychlosti 1x12. A prosím tě, je to rok výroby 2023. Vykřice RockShox ZEP R. A tlumiče RockShox Super Deluxe Coil Ultimate. Dobrý, to mě přímo zase. No, je to prosím tě pružinový. Pružinový ten zadní. Je to prosím tě osazený Shimanem. Jo a... No. Dobře. A hádej cenu. Jo, teď to kolo je ve slevě, jo. A řekni mi nějakou potenciální. Je takhle. Od kolika do kolika? Od 0 do 100. Do 100, ty já si říkám, že to bude drahá raketa, jo. Jako ono se slevou ono zase tak tolik ne? Typuju 79 000 korun, český. Je to tvoje finální odpověď. Ano, prostě. Tak kolo stojí 95 900. A je to tady... A few moments later. Jo, dík. Nádherné, pardon. Nádherné. Norko. Abych byl upřímný, já jsem fakt chtěl říct 95, protože jsem to chtěl prostě přepálit. A jo. Pak jsem si řekl ne 85 a nakonec jsem řekl 70. Takže vlastně kdyby se chtěli 95, tak se seknul o 1000. No. Jo. OK lidi, tohle by bylo celý. Doufám, že jste si video užili a jo, mějte se hezky. Posílejte tam komentáře, lajky, všechno. Ty vlastně se Čau! Zdar!